lidi. Teďka se nám schází na střeše opuštěných budovy, ale jdeme vyvolávat duchy. Mám tady pro tu naše přístroj. Vezte se podívat. Tak, a zapneme a jdeme na to. Si tu s námi. Pakuj si tu s námi. A lidi, slyšela jsem to. Takhle mi, abych se moc rád zeptal, že jak jsi umřela. Opakuj, jak jsi umřela. Pryč. Pryč, co to znamená? Máme jít pryč? Opakuj, máme jít pryč? Pryč. To znova řeklo pryč. Hej kámo, já bych asi radši Hej kámo, víš, já bych asi radši fakt šel. Takže pojďme. Utíkáme. Tady to. Pojďme. Pojďme pryč. Tak lidi, tady jsme na konci prozkoumáčky, dávajte lajky, odběry, čau.